Lidi, v dnešním videu to bude velice extrémní, protože v dnešním videu moje dva kamarády, Anču a Helixe, zavřou do nejvíc zabezpečeného vězení v Minecraftu. No a mým úkolem bude je z toho vězení dostat a mám takový pocit, že to nebude vůbec jednoduché. Budu muset porazit plno policajtu a překonat plno překážek, abych se k ním dostal. A jestli vás zajímá, jestli se mi to povede, tak sledujte dnešní video až do konce. No a hlavně tady nezapomeňte dát like. No nic, jdeme na to! Takže ahoj to všichni, mým Pisek dalo no a lidi, já vás vítám u nového videa z Minecraftu. No a lidi, v dnešním videu jsem tady u sebe krásně tady ve výřivce. No a rozhodl jsem se, že bych mohl jít třeba se podívat za Ančou, jestli náhodou není doma, protože by se mohli podniknout něco velice super. Takže já tady slezu rychle dolů po schodech a mohl bych si vzít s sebou nějaký věci. ale schválně, nevíte, jestli tady náhodou nemám v čase nějaký věci a já tady nic nemám. No víte co? Tak půjdu tak úplně bez věcí, to naštěstí nevadí přeci jenom, co by se mi mohlo stát. No, zajdu tady k Anči, tak uh, zaťukáme, Ančo, Ančo, uuu, jsi doma, Ančo. Lidi, ono to vypadá tak, že Anča mi nechce jít otevřít, no ale to vůbec nevadí, protože já tam vyjdu sám, ty jenom tady otevřu ty dveře. No a Ančo, kde jsi? To není sranda, teďka nehrajeme na schovku, ukáž, kde jsi, že bys byla tady dole. Ne, tady je jenom její pest, jo, boler. No tak to je sice pěkný, no ale kde je sakra ta Anča? No, já zkusím tady vylézt a podívat se do jejího pokoje. Ukáž, Ančo, jsi tady. Ona tady nikde není, ale tady leží nějaká knížka v rohu, počkat, tak já ji zkusím vzít. Enid vězení, počkat, co to má znamenat? Já si tady takhle. Sednu na postelno a jdu si přečíst, co se píše. Pomoc dalo, zavírají mě a helixe do vězení. Pojď na zachránit. Jo, lidi, tak to vůbec není dobré. Oni normálně zavírají anču a helixe do vězení. Takže já tady vrátím tu knihu. No a ono to asi vypadá tak, že já budu muset jít tu anču a helixe zachránit z vězení. Akorát já nemám žádné věci, já nevím, kde bych je, měl teďka sebrat. Ale, nufáček, ten mi asi moc neporadí s tím, kde bych měl sebrat věci. Lidi já jsem si vzpomněl, že já mám vlastně nějaký věci v garáži. A proto se tam teďka půjdu podívat, jestli tam teda fakt jsou. No a jo, vypadá to tak, že tady máme nějaké brnění, takže to já si teďka rychle na sebe nasadím, tak rychle na sebe hodím. O, tady mám takovýhle meč a mám tady takovýhle jablka a dokonce tady mám nějaké laky bloky, které budu moci taky využít, protože když já je otevřu, tak mám nějakou šanci, že mi padne z ní něco dobrého. No ale jestli já si dobře pamatuju, tak já vím, že to vězení je úplně až daleko za oceánem a dá se tam dostat jedině s pomocí loďky. No, a to vypadá, že já teďka u sebe nemám nějaké dřevo, abych si tu loďku mohl vytvořit, takže že já tady k zkusím takhle nenápadně pokácet jeden strom u tady toho toho opuštěné noob holky domů, protože všichni víme, že noob holka má teďka úplně dům kde jinde tam vzadu, takže já tady k zkusím rychle natěžit nějaké dřevo. Myslím si, že jeden strom by mi mohl stačit, abych si udělal crafting table a nějakou tu lodičku, abych tam mohl připlout. Tak to by to by stačilo. Hele, pět dřeva si myslím, že je úplně akorát, jo, když tady k spadl nějaký brouk zrovna, ale ze tady ke mně to bylo celkem zajímavý. A tady k vidím nějakou čestku, ale do té se dívat nebudu. Mojím úkolem je teď zaplou do toho vězení. Ty jo, tady jsou samý brouci dneska. A, to je divný. No, každopádně, hele, já si tady vykraftím nějaký crafting table. Tak, rychle tady položím a v něm si vykraftíme nějakou lodičku. Tak, to si myslím, že je super. A teď je na čase, aby jsme zapluli do toho vězení. Takže to vězení se nachází tam někde úplně v dálce přede mnou. Já teda doufám, že tam připlujeme co nejrychleji a já už tam začínám vidět v dálce. Asi to vidím tak, že tam normálně naplavu. A počkat, co to tam je nahoře. To tam nebylo, jak jsem byl v tom vězení zamčený, ty, co když tam budou držet anchu, hele, tady nějaké slepice, ty jo. No, každopádně já tady k připluji pomaličku do tohoto přístavu. Tak, zaparkuju tady kločku. Tak, vystoupíme tady. Tak, ale počkej, já tady vidím nějaké strážníky. A já jsem si neotevřel. Jejda, on už jde po mně, on už jde po mně. No, tak pojď ty strážníku. Tak, tady máš. Wait, On se do té loďky. Nice, to je dobrý, ona se do té loďky, blbec. Já jsem mu tam nějak zhodil. Tak, dobrý. Tak, toho bych měl teda zabitýho. To je krása. Tak, a teďka jdeme zabít tady tohoto toho strážníka. Tak, ježíš, tady už bude pomoct nějaký kámoš. Tak, rychle tady máš, tady máš. Tady máš. Tak jo, takže si musím poradit tady s dvěma strážníkama. Počkej, tady, jo, jo, já jsem ho zase zhodil do té loďky. Tak a je po něm, ty jo. Tak ten by byl teda mrtvý. No a ještě teda tady máme posledního strážníka. Tak toho jdu taky zabít. Tak tady máš ty jeden hnusný policajt. Ty si myslíš, že mi budeš tady zavídat Anču a Helixy do vězení? Tak to vůbec. No a já jsem lidi úplně zapomněl, že tady mám nějaký laky bloky. Takže jeda, jeda, jeda. jeda tady padají kovadliny, ty jo. No tak teď jsem měl teda velký štěstí, že mi to došlo. No a že jsem teda nad sebe dál uh, tady toto dřevo. A počkej, já možná, když to teďka Koupu, tak to by mě nemělo zabít, ne? ne nezabije mě to tak, můžu to teďka proskákat, tak to, to jsem měl celkem smůlu. A ah, hele, teď mi padl hrad. Oho, tady jsou nějaký diamantové boty, tak ty jsou super. Tak to jsem rád, že toto mi padlo. Tak co pane tady? Ale studánka, tak hodíme do ní toto radši. Oh. oh, diamanty, mě padly diamanty, tak to je super, tady nějaké vajíčko. Oho, tady nějaké tady super kalhoty mi padly. Oh, mi tady padl Hero Sword, jo, mi padají samé dobré věci. Ten nějaký dobrý takovýhle hradík a nějaké Lucky Sword, jo. No, kdyby mi radši padl, počkej, já si musím nějak odsaď dostat, já si musím udělat nějaký nějaký krumpáč, abych se mohl teďka odsetit rychle jenom odkopat. počkejte já si ho takhle udělám z diamantů, hele. Tak, teďka to tady odkopu. Tak, krása. No a dokonce tady mám ještě nějaký diamanty, což si myslím, že je úplně super, protože jakmile mám tyto diamanty, tak si je pak můžu doma naskladovat a udělat si z nich ještě nějaký další lepší věci. Každopádně tohle to mi zatím stačí. No a teďka musím mít zachránit někde tam tu anču. No a to, helikse Jo, počkej, nemám ještě dva laky bloky, já na to mám zapomněl. A, dobrý, a baby dalo. No dobré, myslím si, že tohle by mi stačilo z laky bloku. A hele, a tady jsou další strážníci. Tak pojď ty strážníku, tady máš. Ty jo, umřete, však mám nejlepší meč, co ne, ty jo, jak to, že ještě žijete. Však vás vůbec nejde zabít, když má úplně dobrý diamantový meč, ty jo. Tak, tady máš. Tady ještě ty, pojď, umři už. Teď to má dávat úplně mega velký damage, jak to, že to přežijou tolik. To jsou super vycvičení policajti, kteří tady zavřeli přímo Anču a Helix sebe, tak ty jo, si myslím. Tak, tady máš. Ale tady jsou ty dveře přes které já se ale nedostanu, pokud nemám kartu. Možná, že tady někdo z nich bude mít tu kartu, takže tady k tebe zabiju ty policajte hnusný. Tak, tu máš. Tak, to by bylo krát. Asné. No jo, a tady mi padla ta karta. No a teďka já vám to ukážu s pomocí této karty. Když ji vložím tady do tohoto stroje, tak se mi tady otevřou dveře. No a to samé tady. No a již tady se nachází další policajti. Jeda, tady máš, tady máš ty policisko jedno hnusné. Tak bum, tady už je další policajti, jo, bacha na něj. Tady mi zatlačují do sprch, tady, jo. Tady máte pořádně umřete, tak jeden. tělej umři už. Tak, tu máš ty pejsek dalo, ten tě vždycky porazí, ty pejsek dalo, tě vždycky porazí. Tak a je po nich. Tak, teďka jsme zabili ty hnusné policajty. No a jdeme teďka osvobodit Anču, no a jdeme taky osobit pěkně ty Helixe. No a tady je napsané vězení pro youtubery zákaz vstupu. No lidi, já se tam asi nedostanu, pokud já k tomu nemám klíč, jo. No a ta karta k tomu bohužel nefunguje, takže já budu muset tady najít teďka nějaký klíč, jo. No počkat, tak já tady zkusím prohlédnout tady tyto cely. Hmm, tady v těchto celách vůbec nic není. Tady taky ne. Tady si pamatuju, že v této cele jsem kdysi byl já. No a musel jsem se tady prokopat, že jo. Tady jsem se musel prokopat a povípí na nějaké trubky. No a já to tady každopádně takhle vrátím. No a počka, a tady je nějaká čestka. Já sekundu, co se se teče se, hele, je tady páčka. No tak to je super, že tady máme páčku. Myslím si, že pomocí téhle páčky bychom mohli teda otevřít tam ty dveře. Takže já tady rychle naběhnu, sedím, že tady ti to věznější neutekli. No a otevřeme tady tyto dveře a dáme tady i přesto, že je tady vstup zakázaný. Já si tady dám radši nějaký takovýhle zlatý jablko. No a sakra, tady jsou další policajti. A počkej, co co tady je? Já tady vidím napravo nějakou lávu, ale nemám čas se tam teďka dívat, protože mi tady k zahnali do kouta tady ti do policajti a já musím porazit všechny. Naštěstí mám fakt tento super match jo. Ježíš, bachať mě nezhodí do té lávy, bachať mě nezhodí do té lávy. To už by nebylo tak dobrý, to už by nebylo. Tak, tady máš ty policisko, jedno, tady, tady, ty máš taky tu, tady, já ještě tebe zabiju a mám od vás klid, jo. Tak, pojď, poslední hit, tak ještě jeden. Tak, a je po nich, jo. Co se tu tady lidi nachází, jo? Počkat, tam je někdo uvězněný, to vypadá jako Anča a tam to vypadá jako Helix. No, lidi, ono to vypadá tak, že já asi budu muset teda zachránit a budu tady muset překonat nějaké. Proč já nemůžu jít dál dopředu? Tady jsou nějaké neviditelné bloky. Hm, to je nějaký blbý. Každopádně asi to budu muset. Jo, já to asi budu muset proskákat tady k má. No nic, tak já jdu teda na to. Zkusíme to tady pros. Vypadá to, že parkour by to mohl být jako celkem jednoduchý. A co je tady? Tady je dokonce nějaké podzemní bludiště a tady bych nemohl skočit asi dál, že? No, pak si budu muset dostat nějak tam nahoru, to ještě bude voříšek. Snad to teda proskáčeme co nejlépe, no a snad tam nebudu padat nikde do lávy. Naštěstí jako mám tady nějaký fire protection kalhoty, mám tady nějaký zlatý japka, ale kdo ví, jak moc by mi toto pomohlo. Tak, iž Marie, jak tam mám skočit teďka? Jeda. Ty jo, naštěstí se mi tady povedlo vyšplhat po této zdi, no a naštěstí žiju, takže já to teda už tady proskáču dál, ať už to máme za sebou tady tento párku na tou lávou, protože to vůbec není bezpečné. Takže tady hop, Ho, Tak a ještě to vypadá, že pár skoků. Jeda, wait, já tam musím doplavat. Já tam musím doplavat v té lávě normálně, protože tam už bych se teďka nahoru nestihl dostat. Tak, dobrý, dobrý, hala. Sice jsme neproskákali dva skoky, jo, no ale naštěstí jsme tam aspoň doplavali přes tu lávu, takže, takže v pohodě. No a tady je tyjo, nějaký to podzemní bludiště. A tady jsou schody a to vypadá, že těma schodama se jde dolů do toho bludiště. tak na to kouknu, no jako kde je tady východu, tak to fakt netuším, ale bude to asi někde tam. No, tak já tady teda slezu dolů. No a jdeme se da podívat. Ukažte, že by tady doleva k tomuto, že by to hnedka šlo. A ne, tady asi ne, tak možná tu. Tady, jo, tady je zase východ. Ach, ta moje orientace. To je hrozné. Já vůbec nevím, kudy má by se kde mohlo jít. Možná tu. Jo, to je složitý to bludiště. tady nic není. Ach, jo. No, tak možná tady, tady jsem ještě nešel, tady jsem nešel, nebo šel. Když hra, já jsem zase u východu, tak já jsem vocas. A no, tak možná tady. Ukažte. Tady to taky nebere, Ach, jo, tak kde já jsem ještě nešel? Možná tady jsem nešel. Jo, tady, tady, tady jsem nešel. Ukažte, že by to už tady někde vedlo. Jo, jsem tu. Nice. Já jsem to dal. Tak to je super. No ale teďka, tady ještě přede mnou čeká další párku, jo. Zatím ještě furt nemám vyhráno. Zatím to bude ještě podle mě na nějakou dost dlouhou dobu, než to teda celé proskáčeme. No super, já jsem tady spadl dolů. Tak ještě jednou to teda proskáču. Hop, hop, hop. Tak, krása, to je, volo. Pojď dalo, skočíš to. Nice. Teďka musím dávat bacha. Ať se nevouchnu do toho hlavou. Tak dobrý. Tak teďka tady, na tady tento blok. A už jsme skoro tam od ale počkej to budu muset ještě takhle obskákat celý. A já spadnu za zdolu. Sakra, tak znova. Tak jo, naštěstí jsem se dostal teďka už tady. No a už jsme teda skoro tam nahoře, tady jsou ještě takovéhle dost těžké skoky. Tak, ještě tady to přeskočím. Tak, ještě, mara, tohle, to, tohle, to, bude těžké. Jeden, dva, dobrý, dobrý, dobrý. Tak a teďka tady na tento blok. A teďka tady na ty žebříky. Jo, dobré, dobré, dal jsem to. Hu, hu, jsem to. No a tady už vidím Anču. No a tady už vidím Helixe. Rychle, já tady vylezu takhle za ním. Tady je nějaký blok. No a jo, tady, ty to je hodně nebezpečné tady ve vzduchu. Nazdar, Ančo, nazdar, Helixi. Hele, já už vás osvobodím. Já musím najít jenom klíč od těch dveří. Počkat, tak porozhlídneme se, jestli se tady někde nachází někde klíč od těch dveří. Možná, že kdybych skočil tady, tak ukažte, iž ono začalo pršet. Sakra, to vůbec není dobré, že začalo pršet. No ale tady se ten klíč od těch dveří nikde nenachází. Já budu ho budu muset hledat asi trošku někde jinde. Snad se nebudu muset vracet, to by nebylo dobrý vůbec. Hele, tady se nachází nějaká čestka. Když to když se tady protáhnu mezi těma mřížema, tak možná, že by tady něco mohlo být. A jo, tady jsou fakt dvě páčky, tak to bych mohl otevřít. Takže já tady vylezu rychle, protože už fakt jako moknu. Tak, no a jednu dáme teda tady. Tak, otevřeme Helixovi. No, otevřeme Anče a Ančo, já jsem ti teda zachránil, ty jo. Díky moc za záchranu dalo. Konečně tu nebudu muset trčet. No, nemáš zač, Ančo. Za to ti dnes udělám super večeři. Tak, díky moc, Ančo. No a Helixi, tebe jsem taky zachránil, ty jo. Jste oba dva voní, ty jo, to je super, že tady kýveš hlavou takhle. No a díky za záchranu dalo. No, nemáš zač, Helixi. Máš u mě nějaký diamanty. Ale Helixi, tak teda budu s počítat, že mám u by nějaký diamanty. Díky moc, jako samozřejmě to byla samozřejmě, můžu bych tě zachránil přesně, nenechal bych tě tady v tom vězení. No a já se teďka budu muset odsad nějak dostat, takže ty jo, ani nevím, jak se odsaď dostanu, jestli to vůbec půjde proskákat zpátky. Já možná budu potřebovat nějaký bloky a budu se muset dostat tady takhle nějak dolů. Možná než skočím tady. Hop, tak, takhle, takhle se mi nic nestane. Tak jsem dole. No a teďka už můžu teda odsaď konečně utéct. Ok, lidi, já jsem se konečně dostal z toho hnusného vězení. No a nakonec jsem teda venku. No a zachránil jsem i Anču i Heli. Se, takže si myslím, že to je úplně super. No a proto si myslím, že bych tady mohl ukončit dnešní video. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak tady rozhodně zanechte odběr, protože se blížíme ke 100 tisícům odběratelů. No a moc mi tím podpoříte. A zároveň vám už pak neunikne žádné video. A fakt už se blížíme k těm 100 tisícům, tak ať už to máme těch 100 tisíc, fakt jako už už zbývá jenom 10 tisíc, tak jako prosím. No každopádně, tady dejte ještě like, pokud se vám toto video líbilo, budu moc vděčný za každý like, ty jo. No a taky mě můžete začít sledovat na mém Instagramu, který máte momentálně teďka na obrazovce. No a odkaz máte v popisku fotku, tam vám sem dalo. Dávám tam super fotky, ty jo, ať už z motorky, ty se svým pejskem tam dávám fotky, svoje fotky, takže se to rozhodně vyplatí, tam sledovat. Ale já to nebudu držovat, dneska tady k videu s vámi byl dalo, mějte se krásně a zatím, čau, čau.